naší skore. Vrátí zítra na pódium a utká se o hlavní cenu 100 000 dolarů. Je to jasný? Tak jo, a jdeme na to! Října 2007. Za 4 dny zaujíme bojová pozice. Dělo cokoliv, aby se to mělo. Co? Dnes jsem napsal dopis. Dobrý den, pane. Mám tam vaši výzku po výkově kanceláře. Na stůl.
viděl jsi Maju? Ne. Hele, kámo, nech to bej. Čeká nás práce. Jasný? Haló? Nechci ti to zase opakovat, ale myslím, že to vážně můžeme vyhrát. Tohle jsi vždycky chtěl. Světový titul. Jen bych chtěl, abys byla u toho, když vyhraju. A to proč? Co? Dneska večer bude soutěž Mejdan ve fosforu, bude to hustý. Co bude? Justo, my jsme skončili. Možná jsi vybrala špatný čas. Pípá mi telefon, musím vzít další hovor. Kdo ti teď volá, že je to tak důležité? Už nejsi můj přítel, takže ti do toho nic není. Jo, to jsi mi řekla dost jasně.